Dneska tady je Limerka Profík a dneska tady budeme hrát Five Nights at Freddy's. Takže já tady dám takže máme první AM, první night. Prostě máme 12 AM, musíme využít už ty AM, takže na kamery. Tady je Bonnie, 3, tady jsou vlastně 3. Zatím nikdo, takže tady tu první noc je vždycky v pohodě. Tady to máme takovou web jedinou verzi. Mám tu úplně normální, protože vidíte, jak tady třeba, vidíte, mám tady hodně ty takový, prostě takový jako, takže jako prostě chápete, musím to tady prostě dávat, je 12 AM, takže to dá nějak. Tak někdo tady není. Tady je dobrý, aspoň, že jsem tady nevybit. Nejlepší, kámo. Nejlepší to. Bonnie je v pohodě. Můžete mi napsat do komentářů, jestli chcete ještě další FNAFku třeba jako, protože já mám FNAFku rád docela. Tady říkali mi všichni, jakože je nejvíc lehká, takže jako já vím, že je nejvíc lehká, protože on se pohl? Říkám, že se pohl, mně přijde, že se pohl ten Fredák. Ale doufám, že mě nejumpscarne. Se pohl podle mě. No, pořád jen pódium. 12 AM, zatím všechno v pohodě. Nikdo neodešel a Foxina je v pohodě, takže já mu říkám Foxina, protože je prostě takový smrdík. Což? No, prostě nedá. Tak. To všechno v pohodě. Golden Freddy nic, to doufám, že tady nebude. Ještě tady je zatím. Jsem tady úplně, počkej, co to bylo. To je jenom Golden Freddy. Že se nikdo nepohne kvůli tomu. Je 3 AM, teďka podle mě už půjdu se hýbat. Jo, Bonnie, vidím, už jde. Je v pohodě, je chvilku podle mě Ičika, takže jo, už tam je Ičika, kámo. Do piče. Ičika. A Bonnie kde? Kde kurva Bonnie? Já říkám, kde kurva Bonnie. Ty nejde, tady vidím jenom Čiku, ty vole. Jako není to moc dobrý, jako. Jsou Vánoce, říkáte si prostě natočím něco vánoční, ale prostě jako, prostě já nevím, já jsem chtěl něco natočit, tak jsem něco random natočil. Jako nějakou hororovku, tak jsem si dal FNAFku. Jako FNAFku, trošku, mohla jsem to zvládnout, jako. Ale nevidím toho Bonnieho. No, Freddy doufám, že nepřijde. Kde to čeká? Pořád v kitchen. Tady je dining arena. Tady je Freddy, ještě tady Bonnie, tam. Tady mám ten Bonnie, kde co tam dělá vůbec, ale tyhle Bonnie. Čeká se někomu umístila jenom teda. Tady čumí. Ty vole, já už 6 AM, jak jsem mě dneska někdo tam skedla, tak se zabiju, vole. Tady je Bonnie, dej cumí, je kam sedl. Že Fox je v pohodě třeba, jo. Teďka se docela blíží už, jako to není dobrý. Počkej, tady budu mít tady hlavně, ale... 6 AM, kámoš. To nezvládám třeba. Říkám. Video za chvilku asi půjde pryč, ale jako prostě ukončíme, protože já doufám, jako, že mi taky nezabije aktivačka. Dobře, 6 AM. Víme, co se toho ani, já se zmizeli, kámo. Ne, já nebudu hrát druhou noc, já ti říkám.
Já dneska nebudu dát dlouhou noc, kámo. Tomu, dá se nějak cípnout? Já udělám. No, dělám tady to. No, to nechci na teďka. Ale tak, čus.